jsem Toby a dneska vám ukážu novou hračku kouzelného džina. Tenhle džin uhádne zvíře, které si myslím. Džin se mě bude ptát a musím říct ano, ne nebo nevím. Tak jdeme na to. Budu si myslet třeba psa. Ahoj, pojď si hrát. Jsem kouzelný džin a uhádnu, co si myslíš. Mysli si zvíře, řekni hra a pustíme se do toho. Hra. Skvěle, budu se tě ptát. Odpovídej ano, ne, nebo nevím. Můžeš také odpovědět může. Má toto zvíře 4 nohy? Ano. Velmi zajímavé. Má srst? Ano. Nerozuměl jsem ti. Ano. Aha, chápu. Umí toto zvíře dobře skákat? Ano. Je zvíře, které si myslíš, býložravec? Ne. Můžeš to zopakovat? Ne. Ne. Nerozuměl jsem ti. Ne. To jsem si myslel. Je toto zvíře nebezpečné? Ne. Můžeš to zopakovat? Může. Dobrá. Má toto zvíře dlouhý ocas? Může. Dobrá. Žije v lese? Ne. Nerozuměl jsem ti. Ne. Dobrá. Umí štěkat? Ano. Velmi zajímavé. Může žít v domě? Ano. Aha, chápu. Má víceslovný název? Ne. Můžeš to zopakovat? Ne. Nerozuměl jsem ti. Ne. Už to mám. Čtu ti myšlenky. Vsadím se, že zvíře, které si myslíš, je pes. Je to přesně to zvíře, které si myslíš? Ano. Paráda, jsem opravdu dobrý. Zahrajeme si znovu? Ano. Tak zkusíme to ještě jednou a budu si třeba myslet krokodýla. Super, nový kamarád. Jsem kouzelný džin a uhádnu, co si myslíš. Mysli si zvíře, řekni hra a pustíme se do toho. Hra. Můžeš to zopakovat? Hra. Výborně, budu se tě ptát. Odpovídej ano, ne, nebo nevím. Můžeš také odpovědět může. Má toto zvíře zuby? Ano. To jsem si myslel. Je zvíře, které si myslíš, větší než pračka? Ne. Nerozuměl jsem ti. Ne. Dobrá.
toto zvíře větší než mikrovlnná trouba? Ano. Můžeš to zopakovat? Ano. Nerozuměl jsem ti. Ano. Velmi zajímavé. Má trápy? Ano. Můžeš to zopakovat? Ano. Aha, chápu. Je zvíře, které si myslíš, nebezpečné? Ano. Nerozuměl jsem ti. Ano. Umí toto zvíře dobře skákat? Ne. To jsem si myslel. Žije toto zvíře v močálech? Ano. Dobrá. Už vím. Neříkej mi to. Ale pro větší legraci ti dám ještě pár dalších otázek. Má toto zvíře šupiny? Ne. Velmi zajímavé. Má fousky? Ne. Můžeš to zopakovat? Ne. Ne. Nerozuměl jsem ti. Ne. Aha, chápu. Má toto zvíře zobák? Ne. Mám to. No, myslím. Mám pocit, že zvíře, které si myslíš, je kajman. No, kajman je druh krokodýla, tak jo. Můžeš to zopakovat? Ano. Wow, jsem nejlepší. Jsem ohromen sám sebou. Chceš si dát odvetu? Ne. Tak zatím ahoj. Tak, tohle byla naše nová hračka a nezapomeňte se dívat na naše nové videa a nezapomeňte kliknout odběr a like. Ahoj.